Entendi. Caramba. Com a GG eu chego aí, cara. GG super. E o Dashi eu já nesse cara. Caramba, esses é também tudo. Mas Singapore, damas, assim, não é isso, né? Eu não. Não é o que é? Não. Bem, eu sou o dinheiro. Uma pessoa, né? Sou criativo. Não, isso é New Mort. Customize present. Santa Planet of Bell. Passei. Tunnel. Yes. John. No, I said. Co už? Je to kanál jako to čajů, tady jako si já jsem taky vidíte jako jen no se ale kdyby jsem tady jako to čajů nebo šel do sasa čímen ne se to bude na nové boky ty tři by. A už to vidím, už to vidím. Yes. Chtěl jsem druhý, jak nový blok, tak i dveře. Už je zase z mýho videa. Yes, je to zká. Slunce. A. Kdyby se i že to prostě je furt dokola. Ano, to je GIF block. Ne. Aby to bylo jako pohodlný. Ale už se tady pak jak. Jako je to udělení z GIF, no. No, ten box je a to zká. Tak. Tak ještě jedno, ne, to udělat. Tak. A ty se toho nebude? Já jdu, ty no.
Takže to je tak a tak a tak, ty vole. A. Ty to ví jak. Bum, nohu, tak a tak. Tam to bylo ještě dřív, no. A co už. Šoký, takže ty dveře udělá. No, teď ne. Co je, ale ty to jo. Tak. Už je, aby to. No, tak ono to krásně je, ne? Počkej. Ale musím ukazovat. Tak to se dobře. Kámo, tak to je ale skvělý. Jakože, jo, fakáč. Bavka, která prostě se jako vytříhnu, ne? Prostě, jo, a potom bude nám tady ta bavka. Jak, je to hezký dům. No, že budu podrazit. Jak pojď, to je to podrazit. Vidí se na to, že i třech je. To asi pravda, je to mohlo jenom to. Tu kasku a tak. Hezký. No je to jako green screen, no. Trochu. Ale to si víš, jenom to. Ono se to umíní, takže. To bude kazit. Tak. Už jenom poslední blok. To ukáž. Jak se to ještě jede takhle? To je tak ten mstý. Tohle je fajn, že tři kapilo. OK, lidi, takže to by bylo asi dobrá všechno. Doufám, že to, co tady vidíte, tak prostě to pokud dál. Já musím také, abyste viděli. Takže tohle byla moje tour. Já. Můj mod. A se to jste. Ne, takže jo, to je Minecraft 45, myslím, že. Jo, 45 musí být, okej. Okay. Můj je za ním, čus. Don't cry, baby, it's all about
okay. Tomorrow is okay.